Strana 3, cvičení 5, přečteme si zadání. Podle vzoru sestavte příklady a vypočítejte je. Takže se podívám do úlohy A, kde je ten vzor. Co tady vidím? Vidím zde, no něco jako prkno, dlouhé 900, nevím čeho, ale to nevadí. Je rozděleno na dvě části, na nějakou neznámou část a známou část, která měří 500. Takže příklad k tomu. Sestavený. Neznámá část plus 500, to známe, rovná se celé to prkno. Rovná se 900. A já bych rád věděl, kolik je ta neznámá část. Takže od toho celého prkna minus uřízneme to, co známe, a zůstane nám to, co potřebujeme vypočítat. 900 minus 500 rovná se 400. Podíváme se společně ještě na B. Tak. 932 je celek a ten se skládá ze dvou částí. 400 plus té neznámé části. No a celek je 932. A já chci vědět, kolik je ta neznámá část. Takže od té známé, od toho celku, vlastně od toho celku 932, odeberu tu známou část, minus 400, takže to je 532 a ta neznámá část je 532. Rozumíte? No jestli to rozumíte, tak to dokažte. Vemte si tušku a papír, vypněte si video a ke každému cvičení C a D napište ten základní příklad na sčítání a potom příklad, kterým vypočítáte tu neznámou část. Vypněte video teď a za chvíli zapněte. Tak, a kdo si dal tu práci a má před sebou na papíře ty dva příklady s tou neznámou a výpočtem té neznámé, tak tomu ukazuji teďka řešení. Já si ještě zkontroluji, jestli já jsem byl dobrý počtář. Ano, vypočítal jsem to a teďka tak, že tady neznámá část plus 60 rovná se 760, vypočítám tu neznámou část, 760 minus 60 rovná se 700. 83 rozděleno na 47 a neznámou část. 47 a neznámá plus neznámá rovná se 83. 83 minus 47 rovná se 36. Máte to tak? Fajn. Tak tohle už bylo těžký.